Zdravím, ja som Karol Gajdoš a týmto videom by sme chceli približiť skateboarding a fyziku. Verím, že sa to bude páčiť. Ustačí pár, dejte mi jenom play klub. Dělám to hlavně pro sebe, nebudu sloužit nikomu. Jak to mám, bylo každý mi jasný už od mýho příchodu. Takhle zní to vítězství, takhle zní ten dobrý den. Nevidím ani z dálky na den, kdy to skončí a podejdem. Jsem ten, co má poslání, nejsem jak tvůj lokální. Do každýho tracku dám celý lesmeny z popstáry. Nebudu lhát, mám arzenál, jsem připravený dát všechno ven. Nemůžu fungovat bez mikrofonu, stejně jak rádia pe- Tak dlouho jsem nestál na stage, už pomalu nevím, jak vypadá. Jediný, co vím, je to, že už nejde cítit smrad těch hitparád. Čtejdi mi mlátý na dveře, chtěj slyšet přesný datum. Skateboard se skládá zo 4 koliesok, 8 ložisiek a 4 skrutiek. Ještě chvíli, čekejte na mě na pohřbu český scény. Budu tam jedinej celý bílý, nemám čas na p***ny ani důvod nikomu závidět. Musím najít ten mega privát a posty s něho. Skládá z dosky, 2 trackov, na kterých jsou gumičky. Chce život a vyzvat karmu, to co bych měl dělat a to kdybych měl sedět. Pravda je, že je mi 25 a stejně to diktuje dědek. Odraz je základný pohyb na skateboarde, ktorým vlastne uvádzam skateboard do pohybu. Trenie využívam pri skoro akomkoľvek triku, najviac však pri grindoch. Ukázal, nikdo z nich nevadí, uhni mi, já to dám. Dej mi 1 000 000 korun a napíšu pro tebe skladbu. Stačí moje slova, tvoje prachy a nebudem říkat pravdu. Ne, konečně budeš mít hit, nikdo to nebude chápat, všichni p***y, takovej jsem já dobrá. Rovnováhu udržiavam pri trikoch typu manuál, kedy ťažisko musím držať na zvislej priamke kolmej na track. Na věc říkám, nemáš sač, jenom už přestaň cenit ty p***a, jenom už najdi vlastný názor, ukaž mi support, udělej. Pri výskoku mám kinetickú energiu, ďalej je dôležité trenie a gravitácia. Pri dopade pozorujeme energiu pružnosti, ako aj zotrvačnosť. Pri dopadoch, najmä z vysokej výšky, musím odprúžiť svoje telo, aby nedošlo k poškodeniu kĺbov. Ak odprúžim kolena, vektor rýchlosti skateboardu je pod elevačným uhlom alfa a tvorí zložený pohyb z rovnomerného priamočiarého pohybu a voľného pádu.